touto fotkou na Instagramu to začalo. Bývalý skvělý fotbalista Pavel Horvát s ní odstartoval svoji hokejovou sezónu a když v reprezentačním dresu, tak přišla i nabídka přímo od národního týmu zkusit rozbruslení před zápasem Channel Cupu s Finy. Pavel Horvát neodmítl a v Plzni se na ledě proháněl po boku Milana Gulaše, Jiřího Sekáče nebo Michala Moravčíka. Diváky, možná i hráče trochu překvapil. Já myslím, že to byla trošku recese a já děkuju za tuhle tu šanci. Samozřejmě nádherný pocit, myslím si, že spousta kluků bylo překvapených, nevěděli o tom a pro mě úžasný. Jaký ty seš hokejista? Fotbalista jsi byl skvělý. Tak já si myslím, že jsem stejný hokejista, jako jsem byl fotbalista. Moc mi to nejezdí, ale když mám ten puk na té hokejce, tak jsem schopný s ním něco vymyslet, samozřejmě na té mojí úrovni. Pavel Horvát s balonem uměl skvělé kousky, možná mu v mládí pomohl i hokejový trénink. S hokejkou a pukem totiž začínal skoro stejně brzy jako s fotbalovým míčem. Já jsem jako malinký vlastně do nějakých 8 let chodil hrát na uhelní sklady v Praze, takže tam ten základ jsem měl a když jsme byli my malí, tak jsme chodili na rybníky, takže jsem furt bruslil. Pavel Horvát je samozřejmě fotbalově spojený s Plzní, ale na hokejové zápasy Indiánů chodí také, pravidelně, a má i své oblíbené místo v Logspeed.cz aréně. To znamená, když mám čas, tak vždycky se jdu podívat a tady je vždycky dobrá atmosféra a chodím sem rád, chodím tamhle dozadu za plexisko, abych byl blízko ledu, protože ve VIPu mě to moc nebaví. A co repre, budeš se dívat a jak sleduješ třeba reprezentaci? Já tak samozřejmě se dívat budu a já si myslím, že je tady spoustu hráčů, který teprve začínají v nároďáku a uvidíme, jak to bude konkrétně dneska vypadat. A svým uměním ho samozřejmě nejvíc baví v letošní sezóně kapitán Indiánů, 33-letý Milan Gulaš, pro zápas Finy i kapitán národního týmu. Já si myslím, že ten věk jeho v tom nehraje vůbec žádnou roli, naopak si myslím, že je zkušenější a vzhledem k tomu, když ho vidím naživo, jak o kousíček rychleji zbruslí a malinko rychleji zpracuje z holí, tak není překvapení, že dává tolik gólů. A co by Pavel Horvát popřál českému národnímu týmu do letošní sezóny a hlavně pro rok 2020? Tak já i vzhledem k tomu, že jsem včera prvně viděl trenéra Miloše Říhu, tak bych byl rád, kdyby kluci udělali medaili letos.